Proti Vítkovicím jste dal 2 góly, dnes v první třetině další branku. Otázka zní, co se dělo s Milanem Gulašem v prvních 4 zápasech? Já nevím. Jo, samozřejmě řeší se plno problémů, že jo, to všichni víte a určitě to nepřidá ani na té výkonnosti, že jo, samozřejmě máte jiné povinnosti, než jenom se soustředit na ten hokej, ale tak, jako, tak to někdy bývá, že jo, někdy ten střelci prostě, nebo střelci, někdy ty hráči prostě na to čekají trošku déle a to byl můj případ, takže jsem rád, že se mi to podařilo promluvit po vás, než 4, vidíte, ani nevím, zápasech, ale hlavně, že jo, tak důležitý je, aby my jsme hráli dobře jako tým a dneska hrajeme o první místo a samozřejmě to je pro nás velmi důležité, aby jsme do té přestávky, která Bůh ví, jak dlouho bude trvat, byli na prvním místě a byli jsme spokojeni. Vy jste velkým kritikem současné situace a rozhodně nejste jediný. Dnes to tady máme v plné své nahotě, respektive v plné prázdnotě. Tak jak se vám hraje v tomhle zápase? Tak já si chci užívat každý zápas, do kterého vstoupím. Samozřejmě není optimální, když jedete prostě do brněnské haly, kde jste zvyklí na neskutečnou atmosféru a hrajete tady prostě před prázdnýma tribunama. Takže to je určitě věc, která není ideální, ale samozřejmě nechci zlehčovat problém, který je v naší republice. Ale samozřejmě, když se budeme konkrétně bavit o hokejovém prostředí, tak ty omezení, které prostě nastaly pro nás teďkon, můžou opravdu být likvidační a já furt pevně doufám, že někdo se nad tím trochu zamyslí a aspoň nám povolí teda trénovat v těch hálech, protože nevidím důvod, proč bychom mohli trénovat, když jsme byli pozitivní a jsme promořený a víceméně máme protilátky v těle, takže asi tak. Děkuji za rozhovor, přeju vám, ať se daří a ať je situace lepší. Já vám moc krát děkuji, díky.